Chráněné bydlení Naděje je pobytová sociální služba, která je poskytována v Kadani pro osoby s duševním onemocněním, s mentálním postižením a kombinovaným postižením. Cílovou skupinou jsou osoby od 18 let do 80 let věku. Naším cílem je vést klienty k samostatnosti, aby žili běžným způsobem života. Máme pracovníky v sociálních službách, kteří klienty podporují při různých aktivitách, při činnostech. Máme i sociální pracovníci, která klientům též pomáhá při plnění individuálních plánů a plánů péče klientů. Naši klienti bydlí v běžné bytové zástavbě v panelových domech, zpravidla ve velikosti 2+1 či kartonkách. Byty vypadají tak, že klienti mají jednolůžkové pokoje s tím, že společné mají sociální zázemí a kuchyňku. Svůj pokoj si mohou kdykoliv zamknout, můžou si jej i vybavit podle svých potřeb a možností. V chráněném bydlení poskytujeme klientům péči v různých oblastech života. Klienty podporujeme v samostatnosti, aby byli schopni využít plně své schopnosti a dovednosti. Mezi základní činnosti v chráněném bydlení patří úklid a péče o domácnost. Úklidy probíhají pravidelně, vždy jde domluvy s asistentem chráněného bydlení, který klienta při úklidu podporuje. Klientům také pomáháme sestavit jejich měsíční rozpočet, aby měli větší přehled o svých výdajích. Klienty také chodíme na nákupy, jedná se především o nákupy potravin, hygieny a dalších potřebných věcí. Dále pomáháme při vaření, učíme je nové recepty a pomáháme jim při výběru vhodných potravin. Poskytujeme doprovody, nejčastěji na úřad práce, k lékaři, na poštu, k holiči. Doprovody probíhají na území města Kadaně, ale v případě potřeby doprovodíme klienta vlakem či autobusem do okolních měst. Klienty motivujeme k aktivnímu trávení volného času. Připravujeme pro ně poznávací výlety, společné akce, jako je sportovní den, anebo se scházíme společně u kávy v zázemí služby.